Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Dneska bych vám rád tady u nás na kanále Toparmy Shopu předvedl a představil tuhle novou peněženku od společnosti Helikontex. Jdeme na to. EDC Small, jak se vlastně jmenuje ta peněženka, tak je ta menší verze, pak máme ještě EDC Medium a pak je ještě EDC Mini a to je opravdu jenom taková malinká na platební karty a tak dál. Nicméně ta peněženka mě zaujala z jednoho prostého důvodu, který si pojíme za chviličku, ale základní rozměry. Máme tady šířku 9,5 cm, na výšku to má potom nějakých 13 cm, hmotnost je 60 gramů a hlavní materiál je pochopitelně kordura. Co se mi líbí, tak tahle peněženka má takzvaný RFID kontrolu, nebo ochranu. Jedná se o ochranu, kterou využijete v případě, kdy tam máte platební karty a je to jednoduchý, vy v okamžiku, kdy budete mít tady takhle tu peněženku, danou třeba v Napoleonce, v nápresní kapse a někdo přijde a bude mít skener, pípne vám to a chtěl by vám ukrást toho peníze, tak díky tomuhle RFID to vlastně nedokáže, protože se mu to vyruší, což je super. Co se týče barev, máme tady celkem 7 různých odstínů, ale včetně i maskovacích vzorů. A to Tiger Stripes, je tady černá, zelená, šedá a tak dále, tak dále. Koukněte se k nám na web, nahoře fíčku tohle popisku videa, všechno najdete. Ale mně se vlastně líbí a co mě na ní zaujalo, je v okamžiku, kdy já ji otevřu, tak tady mám vlastně několik různých možností umístění různých platebních karet a peněz a tak dále. Můžu si sem nahoru takhle pěkně dát třeba SIM kartu v okamžiku, kdy někde cestuju daleko a potřebuju mít tu SIM kartu odděleně, nebo si sem můžu dát kartu do telefonu, nebo kartu do foťáku a tak dál. Zároveň tady máme potom další takovou přihrádku a tady už vlastně jsou všechny tyhle ty podlouhlí na ty karty a tyhle ty věci. Máme tady od Helikonu radu, jak se nenechat oloupit, a to sice, že máme mít peníze a dokumenty zvlášť, že máme být diskrétní v okamžiku, kdy platíme, potom máme dávat pozor na to, jaký lidi jsou v davu, nemáme nikde usnout, když cestujeme, a když máme dokumenty, které prozrazují, kde vlastně bydlíme, třeba nějakýho napovídáka v peněžence, tak nikde nemáme mít klíče a dohromady právě s tím napovídákem, aby nás potom nepřišli vykrást ještě domů. To sem takhle vrátím a ukážu vám, proč se mi vlastně ta peněženka tak líbí. A to sice, že tady máme jednu velkou kapsu, kam mě se vyjde zbroják. Což je super, protože já ten zbroják nosím docela dost na pankáče a tady vlastně si to můžu v pohodě sem takhle dát. Bum, nazdar a mám to tam, což většina peněžen, který jsem měl, tak neumožňují mít tam přímo kapsu takhle velkou, aby to bylo hezky bezpečně uložený. Většinou to mám daný takhle někde zastrčený ze shora nebo tak, takže tohle zkrátka je pro mě taková velká výhoda, pro kterou já jsem vám to vlastně tady chtěl ukázat. Jinak standardní peněženka bez možnosti umístění drobáků, jenom na hotovost v podobě papírových bankovek, karty, IDčka a takovéhle věci. Jak jsem říkal, kdyby vás zaujala, nahoře fíčku dole popisku videa, jako vždycky odkazy, a to už bude za mě všechno. Díky moc. Mějte se pěkně, nezapomeňte nás lajknout, sdílet a taky odebírat a někdy příště. Ahoj.